Začalo to zhruba před týdnem, kdy jsem začal cítit takovou nepříjemnou senzaci v okolí pravého varelu. Zjistil jsem, že jeden můj varel je větší než zbylé dvě. Inu, nedalo mi to a zavítal jsem do nemocnice, kde mi udělali koulí sken. Dámy a pánové, mám nádor. Dovolte mi, abych vám představil Luďka! Je to nádor krásný, kulatý, vitální! Připomíná mi rozinku. Budou mi extrahovat jeden celý varel, což je úplně super extra profi, jelikož se konečně budu moct vymlouvat, že na něco nemám koule. Půjdu na chemickou terapii, takže si nebudu muset holit vlasy na nohách. Doufám, že mi potom dovolí si to nechat, protože na mé výstavce by to přímo zářilo. Jsem tak šťastný, proboha! Víte, zhruba před 4 lety jsem si přál, abych měl rakovinu. A je to konečně tady! Chtěl bych ještě jednu, konečně si přibávám takový kompletní hách. Upozornění. Následují velmi smutné snímky. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone. The halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stared by the flash of a neon light, it split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw